Na dnešní natáčení jsem si sebou vzala 38 let starého kohoutka a uvidíte náš cyklus videopozdravy od nás pro vás zaměřený na Velikonoce. Techniku vrtaných a drátkovaných vajíček nám ukázala Bohdana Zámečníková. Nyní si s Andreou Tajanovskou procvičíme paměť. Protože je čas, kdy velmi často zůstáváme doma, máme prostor i proto, abychom se starali sami o sebe. Dnes se budeme starat o naši paměť a o naše vzpomínky. Už Božena Němcová, česká spisovatelka, říkala, že kdyby nebyl vzpomínek, člověk by ani nevěřil, že byl někdy šťastný. Dnes budeme trénovat paměť pomocí německých slovíček a také pomocí některých vybraných měst. Vybrali jsme pro vás dva úkoly. Máte-li u sebe propisku a papír, můžete si psát. Pokud je u sebe nemáte, můžete si vaši paměť trénovat jen tak. Víte o tom, že máme v českém jazyce poměrně dost německých slovíček, která běžně používáme? Tak která vám teď řeknu, zkuste k ním najít ten správný nebo co nejvíce podobný význam. A ta slova jsou následující. Ánuk, biflovat, firhaňk, grobián, handlovat, knajpa, lajznout, meldovat, papundekl, ruksak, sakipaky, šmajchlovat, vercajk a zmerčik. Pokud jste slova nezastihli, milé ráda je pro vás opakuji. Ánuk, biflovat, firhaňk, grobián, handlovat, knajpa, lajznout, meldovat, papundekl, ruksak, sakipaky, šmajchlovat, vercajk a zmerčit. V prvním úkolu jsme si udělali výlet do německého a českého jazyka. Nyní se podíváme do některých měst v České republice. Každé město, které teď vyslovím, se pokuste spojit s nějakou kuriozitou anebo atrakcí. Praha, Brno, Pardubice, Prachatice, Jablonec nad Nisou, Kolín, Mikulov, Mírov, Kutná Hora, Zlín a Harachov. Tak jako v každém vysílání máme i dnes pro vás soutěž. Jistě znáte Kimovu hru. Na stolečku se objeví několik věcí a vaším úkolem bude zapamatovat si jich co nejvíce. A pak nám můžete napsat a možná některou věc také získáte. Víte, jak uplést pomlásku z 9 proutků? Pak se podívejte na Václava Šrámka. Tak, pro pletení pomlásek potřebujeme
8 proutků rybových, vybrat si takový, který jednak se dobře ohýbají a může se s nima i dobře plést. Soutěž Foto z archivu vám představí Karel Rabenhaupt. Vážení přátelé, klubovna a učebna počítačová na Sadech je v nouzi zavřená, takže jsem sem, aby vaše aktivity nějakým způsobem pokračovaly, tak jsme vyhlásili fotosoutěž Foto z archivu. Můžete posílat fotografie všeho, co máte rádi, ať je to město, ať jsou to lidi, ať jsou to broučci, kytičky, děti, cokoliv. A můžou to být fotografie, které nafotíte teď, anebo máte někdy v archivu, a posílejte je na adresu rabenhaupt.k@seznam.cz. Můžete fotografovat na fotoaparáty, na mobilní telefony. Věková kategorie není ohraničená, můžou posílat fotografie děti, seniori, dospělí. A všem vám přeju dobré světlo. Zaposlouchejte se do tónu nadějné zpěvačky Míji Zikové. Zkoušej se mnou každou chvíli projít línou řeku snů. Uvidíš, až den se schýlí, najdem vodu kouzelnou. Najdem řeku jménem láska, která má jen jeden břeh. Na něm až pak budem stát, můžu říkat, mám tě rád, můžu říkat slunci hřídlaním bílým teplodej. Spolu půjdem řekou lásky, možná, že ten její proud odpovídá na otázky, které budou kolem plout. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít, podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijď blíž. Most si zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ti s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijď blíž. Most si zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ti s láskou nestratíš. Řeka lásky konec nemá, věčně můžeš proudy mít, dokud nejsou ústa němá, dá se jí voda pít. Až tvé oči modrou barvu
Vody v řec lásky budu mít, podle starých pověstí promění se ve štěstí, každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebdoť řeku svá přijdi blíž, musí zpátky spal, život půjde dál, svoje sny s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebdoť řeku svá přijdi blíž, musí zpátky spal, život půjde dál, svoje sny s láskou nestratíš. Pravoslav Hovorka se svojí vnučkou Mařenkou nám přinesli do studia živou slepičku a kohoutka. Velikonocům patří slepičky a vajíčka. Dědo, řekni nám něco o nich. Přinesli jsme vám ukázat párek slepiček zakrslých liliputek. Jedná se o plemeno sebritka stříbrná zakrslá. Vyznačují se růžicovitým hřebínkem. Základnu peří mají bílou a každé brko je lemováno milimetrovým černým proužkem, což si prohlídnete na fotografii. A jak se o takové slepičky musíme, dědo, starat? O slepičky se musíme starat celoročně. Musí mít dobré ustájení, musí mít dobrou výživu a krmíme jim pšenici, krmnou směs pronosnice, z kořápky, aby mohli tvořit vajíčka. Snáška u těchto slepiček je tak asi 50 až 80 vajíček za rok. Tuto slepičku jsme vylíhli pod Kvočnou. Narodila se 11. srpna 2019. Teď je zhruba 7měsíční. A včera snesla první vajíčko. Měli jsme z toho velkou radost. Asi i kohoutek potřebuje živou vodu, proto nám Lucinka Hrudníková přednesla báseň Křišťálová studánka. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůko rudý vřes. Tam ptáci lani chodí pod javorový kmen. Ty ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Když usnou lesy hluboké, klem ticho jest, nebesa i studánka plny zlatých hvězd. Možná si najdete čas i na háčkování. Jak si uháčkovat slepičku na Velikonoce, vám představí Marie Bednárová. Uděláme 4 očka, které spojíme. Do kroužku a háčkujeme dovnitř, nahazujeme a háčkujeme dovnitř dlouhý sloupek. Očka máme připravená, tak je spojíme dohromady stejnou vlnou a spojujeme je jenom krátkým sloupkem. Je spojíme, ke konci necháme kousek otevřená a začneme dělat těličko. A teď už mám uzavřeno a teď budu nahazovat a do každé dírky budu dělat pecičku. 2x nahodím a udělám pecičku. Kolem dokola pěkně. Necháme si otvor
A děláme kolem dokola, děláme dvakrát nahazovanou pecičku, kde ji protahujeme a dělá se nám tělíčko. Tady to spojíme na konci a teď budu dělat do každé řady, teda do té jedné dírky, udělám dvě pecičky, aby se mi to otvíralo. Tady máte hotové ty pecičky a máte hotovou slepičku, pak uděláte kohoutka, jako tadyhle nahoře ten hřebínek, očko a nosánek. Tak a teď už máte slepičku hotovou. Velikonoční úkol namalovat vajíčko vám sdělí Lucie Hrudníková. Milí diváci, soutěžní úkol, namalujte nám vajíčko na čtvrtku pastelkami se svými dětmi, babičkami a dědečky. Své obrázky nám pošlete na Městský úřad Prachatice. Ty nejlepší oceníme. Těšíme se na vaše práce. Jsem v porotě, takže začněte co nejrychleji malovat. Moc vám děkujeme. Věříme, že stejně tak jako nás dva potěší i vás hra na housle Slávky Tomešové. Dříve než se rozloučíme, máme tu pozdrav od Petra Formana, herce, divadelního režiséra, principála divadla Bratří Formanů. Dobrý den, já jsem chtěl jenom pozdravit do jižních Čech. Já nevím, jak se to stalo, že jsem poslední měsíce trávil víc času tam u vás, než doma v Praze, kde bydlím, ale nějak se sešlo, že jsme postupně tam na Kratochvíli odehráli svoje poslední představení, že jsme zahráli i v Českých Budějovicích, že jsem začal pracovat na velkém představení pro otáčivý hlediště v Českém Krumlově a taky, že jsme začali chystat sérii našich představení v našem salonu, takovým mobilním stanu v Dubu u Prachatic. No tak jsem vás chtěl pozdravit tady prostřednictvím svých kamarádů, který mám mezi vámi a chtěl jsem vám popřát, aby
aby jste to všecko zvládli, aby jsme to společně všecko zvládli. Ale nejenom proto, aby jsme byli zdraví, a to samozřejmě bych si přál ze všeho nejvíc, ale hlavně proto, aby jsme se mohli zase potkávat, aby jsme my mohli dělat svoji práci, mohli jezdit s naším divadlem a aby vy jste mohli na naše a samozřejmě na jakýkoliv jiný představení nebo vystoupení, divadelní nebo hudební, jakýkoliv, chodit. A já jsem si totiž uvědomil jednu věc, protože my trávíme víc času na cestách než doma, tak už dávno mě došlo, že vztah k nějakému místu, ať už je to k zemi, nebo kraji, nebo městu, nebo úplně malinkému místečku, vždycky je vytvořený přes nějakého člověka, přes lidi, který potkáte. Protože člověk, když přijede někam, kde to nezná, tak je na něch závislý. Potřebuje někdo pomoc nebo poradit cokoliv, tak se prostě ten jeho vztah tvoří přes vstřícnost lidí, který tam v tom místě potká. A já jsem právě díky tomu, těm návštěvám a těm všem aktivitám, které jsem poslední měsíce tam v jižních Čechách zažil, tak jsem potkal spoustu skvělých lidí. Tak nejenom ty bych chtěl teď pozdravit, ale vás všechny, kdo to poslouchá, kdo to slyší, a strašně bych si přál, aby jsme se co nejdřív zase potkávali, aby jsme mohli naplnit všechny ty plány, aby jsme mohli přijet za váma, zahrát představení, anebo se třeba jenom někde potkat a dodělat všecko, co jsme začali a co jsme museli jako každý jiný v této době přerušit. Tak se mějte krásně, držte se a zdravím na Prachaticko, do celých jižních Čech, na zámek Kratochvíle, do Budějic, prostě na všechny místa, které jsem mohl poznat a kde jsem potkal perfektní lidi a na který teď myslím. Těším se, že je brzo uvidím. Tak se mějte a držte se. Ahoj. Stav nouze jsme přežili zatím já i Kohoutek a doufám, že se vám dnešní velikonoční pořad líbil. Takže hezké Velikonoce, krásné jaro a za týden nashledanou.